Už má i maják na čumáku. Ale jdeme se podívat na to Bigeo, když youtubeři nedomyslí své pranky. Očekávám tam Datla, jakoby Datla s Janisem a Vláďou. Očekávám tam TV Twix. Ty vole, kdo ještě dělal pranky na CZSK scéně? Tak 15 let zpátky. Jsem na to nikdy moc nekoukal, takže nevím, mně to nepřišlo nikdy až tak moc funny. Každopádně necháme se překvapit, kdo kromě mých dvou typů tam ještě bude a koho třeba vůbec neznám a nezaznamenal jsem, že někdy takovej prank vzniknul. Celý tvůj stream je prank. To je pravda. Od youtuberů, kteří kvůli pranku byli konfrontováni s policií, až po youtubery, kteří se kvůli pranku nechtěně dozvěděli o těhotenství své... Ty vole, no jo, Viral Brothers, na ty jsem úplně zapomněl už. No jo. Přítelkyně. A začneme rovnou u prankólů. No Vláďa jistě. na prankólech vyrostl. Sbírali 10 000 zhlédnutí a Vláďa si z nich udělal celou sérii. Většina z nich dopadla skvěle. Vláďa se smál a diváci se za břicha popadali. Avšak byl tu jeden, který se nevyvedl. Jeden, kde to Vláďa přehnal. YouTuber v jednom ze vtípků hrál roli zdrceného a zhrzeného manžela. Představil se jako Lukáš Šustr. Volal do hotelu na recepci. Na telefonátu se zhroutil. Hoteliérovi sdělil, že ho naštvaná manželka nechce nechat spát doma a potřebuje si rezervovat pokoj. Během řeči prohodil, že je situace No nic, jdu hrát Fortnite. Jestli je 83 v tvým niku, rok narození, jak můžeš jít hrát Fortnite? To nechápu. vážně špatná. Zaměstnance hotelu na druhé straně drátu vyděsil. Vláďa prankol ukončil, telefonát položil a vydal se stříhat. Mobil odložil a 3 hodiny na něj nesáhnul. Stříhání ho pohltilo. Zažral se do něj a nevnímal okolní svět. Jakmile mobil znovu vzal do ruky, všiml si desítek nepřijatých hovorů a už tušil, že se něco nepovedlo. Zavolal zpět na číslo, které se mu poslední hodiny snažilo dovolat. Ozval se hlas policejní operátorky. Vláďa už věděl, že si zavařil na slušný problém. Operátorka mu sdělila, že se chystali vyslat hlídky ke všem Lukášům Šustrům v republice. Hoteliér se po prankolu totiž tak vystrašil, že zavolal na policii a sdělil jim, že se jistý Lukáš Šustr chystá vzít svůj život. Vláďa zahrál svoji roli až moc perfektně. YouTuber Tohle jsem třeba úplně minul, ale úplně mě minula celá ta série Vláďovo prankolu. 11 let stará, vůbec nevím. Tisce nakonec přiznal, že se nejmenuje Lukáš Šustr. I když se Vláďa snažil vysvětlovat, jak jen mohl, operátorka si stála za tím, že za ním pošle hlídku, aby zkontrolovala, jestli je v pořádku. Tvůrci se to vůbec nelíbilo. Žil ještě s rodiči, snažil se z kontroly vyvlíknout, ale marně. Policejní vůz skutečně přijel až před dveře rodinného domu Kadlecových. Vláďa vyšel před dům, doufal, že si jich táta s mámou nevšimnou. Tehdy ještě nedovršil plnoletosti, bylo mu 17. Strážníci ho pořádně řvali a dali mu co proto. Trvali na tom, že si promluví i s rodiči. Netřeba říkat, že nadšení nebyli. Se postavili a říkali, co víte, co děláš? Jsem už to dělal za ten a ježiš, teď vypadám jako a teď oni jak jim to vysvětli, teď jsem to mámě vysvětlil. Je to starý Vláďa. Vláďo, neříkej nic, co není povolené na dnešním Twitchi. Neříkej to slovo. To samý, že to byl prankol, že jsem jim jako vyvolal a máma. Já jsem ti říkala jednou, že to takhle na to přijde a já, no ty mi fakt přidáváš, ty vole. A teď najednou ona. No, on to hledává na internet a Janek. My jsme ho neměli zavřít, tak pojďte, no, tak jim to ukázala, policajti ke mně do studia. Teď ona, no tak tady má světla, a teď ti policajti. Ty seš uchyl, co? A já, nejsem pane, to je sranda, to je na YouTube, já povím lidi a oni. Já ti dám sranda, já tě zavřu až černá, já pane bože. A ten s tím obuškem, ty vole, já to věděl. Takový grázlové, to je vaše! Policisté se z něho snažili dostat, proč se vydával za Lukáše Šustra. Vláďa se pokoušel jim vysvětlit narážku na trapný vtip. Úspěchu moc nesklidil. Vyjeveným policistům to zábavné nepřišlo. Vyřešili to na domluvu. Pověděli mu, že kdyby nezvedal telefon, tak těm pár Lukášům Šustrům, co žijí v České republice, vyrazí dveře. Vláďa se z traumatického zážitku rychle oklepal. Jakmile hlídka odjela, vrátil se do pokoje a video vydal na svůj kanál. Vláďovy pletky s policií však u prankolů neskončily. Psal se rok 2019 a Vláďa s Datlem spolu již nějaký ten pátek vedli prankovou válku. Datl unesl Vláďovi psa vodopáda. Ten mu to oplatil posprejovaným a fólií omotaným autem. Tak, tady tyhle výměny pranků si naopak pamatuju až moc dobře. Zase nafingoval zapálení Vláďových oblíbených bot za 100 000 korun, nebo mu po celém bytě rozházel toaleťák. Když se Vláďa chystal na pomstu, trochu Toaleťák, vole, to vzal z jednoho dílu, jak jsem poznal vaši matku, kdy Barney Stinson jde
a zahází celou tu laser game místnost toaletním papírem. Absolutně klasický díl. To přehnal. Naplánoval si únos. Vypůjčil si policejní uniformy speciálních jednotek z natáčení jednoho filmu v rámci reklamní kampaně. Navíc dostal k ruce i komparsa auta. Mohl tak prank posunout o úroveň výš. Datla unesli, spoutali ho a mířili na něj maketami zbraní. YouTube... Já jakoby mám jednu červenou tečku na obličeji. Ne červené tečky po celém obličeji jako Honza 4 roky zpátky. A navíc se nejmenuju Honza. O ničem netušil a pořádně ho... Sorry Petře, nejsem ideální kandidát na moderátora ani editora. Nejsem Honza a nemám akné. Vyděsili. Jako někteří mám, diváci říkali, jestli Vláďa nebyl na Datla až moc drsný. Prank balancoval na hraně brutality. Video se neobešlo bez povšimnutí policie. Ta Vláďu po pár dnech kontaktovala. Prý si pro něj dokonce chtěli přijet s tím, že uskutečnil únos. Vláďa jim vysvětlil, že se jednalo o propagaci k filmu a nikomu se nic nestalo. Policie poté dodala, že kdyby v okolí jela hlídka, mohla klidně taky zahájit palbu. Celý incident byl nakonec uzavřen jako přestupek. Vyhrocený jako Pavel. Nebo to je Pavel. Vypadá jak Herdin, ty vole. Prank dnes na YouTube už nenajdete. Za to některé výtvory králů pranků stále visí na jejich kanále. Za dalšími spackanými šprýmy se vydáme za Viral Brothers. Erik Meldík a Čeněk Stýblo se svými kanadskými žertíky ovládli i zahraniční scénu a za svoji kariéru jich učinili doopravdy mnoho. Tak dlouho se chodí se džbánem provodu, až se ucho utrhne. Bylo jen otázkou času, než se nějaký prank zvrhne. Kluci si zahrávali. Ucho se utrhlo na podzim 2014. Erik s Čeňkem narazili na řidiče Lamborghini. Během řízení je odříznul, ukázal prostředníček a choval se agresivně. Rozhodnuli se mu to tedy vrátit. Sledovali ho a dojeli za ním na parkoviště. Na kapotu mu položili falešný exkrement. Když viděli, že přichází, Čeněk si s toaleťákem stoupnul k autu a předváděl, že vykonává potřebu. Jakmile to uviděl majitel, vše se semlelo. Majitel vytáhnul taser a Čeňka trefil přímo do zad. YouTuber se svalil na zem a Erik se vyděsil. Video nazbíralo přes 20 milionů zhlédnutí a stalo se jedním z nejsledovanějších na celém kanále. Čeněk naštěstí neutržil žádný. Co? Tak tohle mě třeba úplně minulo. Já tím, že jsem ty pranky nikdy nesledoval, tak tady to vůbec nevím. Co? Jak jako vytáhnout na větší taser? Zranění, ale po naučení si kluci bezesporu odnesli. Jak už zde padlo, Viral Brothers pranků provedli až. Do některých z nich se připojila i Domča, Erikova přítelkyně. Na posledním pranku se Čeněk domluvil s Domčou a napálili Erika. Ten se jí to rozhodl v září 2015 vrátit. Vybral si skutečně krutý způsob pomsty. Domča se odešla setkat s kamarádkou a Erik začal připravovat set. Domluvil se svou bývalou přítelkyní Gáby, se kterou chodil před 10 lety. Po bytě schoval kamery a čekal, až mu píše Domčina kamarádka, že už se jeho přítelkyně vrací domů. Ta v tom s ním totiž žila taky. Erik si lehl s Gábinou do postele a předstírali, že spí. Najednou se otevřely dveře a Erik se dočkal nečekaného oznámení. Ty vole. Ne, to není. Domčo, promiň. Ty jsi doma. S Gábinou, já si mě prdám. Ty jsi doma. Domčo, promiň. Já jsem to tak... Domča! Co? Zmatený Erik okamžitě běžel za ní. Stále nemohl uvěřit tomu, co zaslechl. Domče tekly slzy a vzpamatovávala se. Erik si prvně myslel, že jej jeho přítelkyně prankuje zpátky a jeho nepovedený žert prokoukla. To se však nestalo. Dominika byla skutečně těhotná a Erik se o tom nedozvěděl zrovna příjemnou cestou. Domčo, ty jsi fakt těhotná. To bude dítě. Ale to mě musíš přestat už prankovat. Erik unikl bez zranění. To stejné se už však nedá. A už chápu, proč jsem to nesledoval, ty pranky. už jsem to pochopil. Říct o dalším slovenském duo jménem Shy Chickens, které na YouTube začalo natáčet roku 2013. Tak to si vůbec nepamatuju. Já Petra znám až od té doby, co dělá cestovní videa a co dělal už jako normálnější videa než tady to.
Stejně jako Erika Čeněk se i oni rozhodli na kanálu věnovat prankům. Zahraniční scéna si procházela vrcholem své prankové éry a kluci se rozhodli žerty přinést i na tuzemský YouTube. Shy Chicken se skládali z PP Petra, který se dnes na YouTube profiluje jako cestovatel, a z jeho kamaráda Ludvy. Dokonce spolu dabovali i legendární slovenskou parodii na Harryho Pottera, která proslula pod názvem Danodrevo. Tohle slovenský Harry Potter už dabovat nepotřebuje. Ten slovenský dubbing je dostatečný mím na to, že není potřeba vytvářet nic dalšího. Ta biela čiara okolo zabraňuje vstupu takým ako vy. Čiže hlúpým ríšavcom. Za cíl se kladli vyvolat trapné situace. Hopšup prášok, hele, hopšup prášok a další podobné věci nepřekonáš už ničím, žádným nahrazením toho dubbingu. Čo robíme? Napríklad toto odvrávanie, prank, ale ide vlastne o to, že našim cieľom je vyvolať awkward, čiže trápne situácie, na ktoré sa možno nie až tak dobre pozerá, lebo ľudia sa to cítia trápne, ale niektorým sa to môže páčiť, máme veľa pozitívnych ohlasov. Brzy se však začali prankovat i navzájem. Petra napadlo, jak by si mohl podat Ludvu při natáčení videa, kde spolu kluci ochutnávali nejpálivější chili papričky na světě. Jedna z nich trochu Petrovi vyprskla do oka. Prošel si hroznou bolestí, ale trvala jen pár minut. Ludva nosí kontaktní čočky a zrovna odešel na nákup. No a co Petra nenapadlo? Společně s kameramankou připravili prank. Ludva nechal čočky doma. Petr mu do nich nakapal tehdy třetí nejpálivější papričku na světě, která To nemůže dopadnout dobře, ne, ty vole? má 1 000 000 Scovillových jednotek. Aby toho nebylo málo, potřebuje i druhou nejpálivější papričku na světě Butch Taylor. Po bytě rozmístil 3 kamery a modlil se, aby si Ludva čočky nasadil. Jeho přání bylo vyslyšeno. Ještě netušil, že jeho budoucí já bude toužit potom, aby jeho kamarád na čočky ani nesáhnul. Dvojce se chystala točit informační video na vedlejší kanál. Petr Ludvu nabádal, aby se upravil před první klapkou a zmínil i, ať si vezme kontaktní čočky. Ludva se nejprve oholil a pak začalo rodeo. Ludo práve povedal, že ešte čočky si dám a hneď som tam, takže sa ideme pripraviť. Á, ty kokos. Jau, čo ty kokos, čo ti jebe? Jau. Čo s tou čočkou? Ludvu začaly štípat oči a nadávky se jen valily. Jakmile se Peter začal smát a prozradil, co za prank si na něj připravil, jejich počet ještě vzrostl. Čo to nemôže byť také? Jak nemôže byť také? Ja ti to do oka, ty budeš p***i. Jau! Kurva, však ja neviem, keď to... Ja do p***a nevidím na to oko, ty kokos. Vypadni s tou kamerou, ty umí do p***. Petrovi pomalu spadnul úsměv z úst. Ludva si lil mléko do oka. Křičel, že už s Petrem nechce mít nic společného a přestane s ním natáčet. Následně se vydali na pohotovost, kde Ludvovi zalepili oko. Sdělili mu, ať ho den neotvírá a doporučili mu, ať si zajde koupit kapky do očí. Ani po Ludvových slovech v afektu se Shy Chickens nerozpadli. Kluci zůstali kamarády. Ludva naštěstí z pranku vyváznul bez dlouhodobé úhony a jeho oko se vrátilo zpátky do pořádku. Petr se po incidentu i vyjádřil. Každopádně ty píčo dávat si jenom cokoliv, byť trochu pálivýho do oka, není moc bezpečný, kdybyste náhodou nevěděli, jo, někdo, jakoby. Ne, už jako jenom z principu to nezní moc bezpečně. V životě bych nechtěl svému nejlepšímu kamarádovi ublížit. A v životě bych to neudělal, kdybych si to nezažil na vlastní kůži a věděl, že to bolí jen na chvíli a nic se mi nestane. Před prankem jsme přečetli na tuto tématiku několik článků a taktéž jsme to konzultovali se známou, která je lékařka. Tak chill out, prosím. Nemůžu vám zakázat moralizovat, ale v podstatě se nic hrozného nestalo. Na videu to vypadá hrozně, ale už před nemocnicí byl Ludo úplně v pohodě a večer jsme už spolu pili. Poznáme se s Ludvou 12 let. Blbosti vyvádíme pořád, akorát je to poprvé na kameře. I Albie Pimps svůj prank vyhnal do extrému. Já si dal do oka tento stream. Tak hele jo, ty zmrde. Tak hele jo. Tento stream je aktuálně jediný dobrý stream na CZSK scéně, protože nikdo jiný nestreamuje, takže máte smůlu, nemáte na výběr, musíte být tady. Vyprankoval už slušné množství lidí a ti se mu to rozhodli na podzim 2016 oplatit. Albie osnoval celý plán a inspiroval... Streamuje Sterak. A co jako? No, jakoby, hele, cokoliv, co dělali Pimps, není tak hrozný, cokoliv, co v minulosti dělali Pimps, není tak hrozný jako to, co dělá teď Charlie Šrámek, který byl, anebo furt je, součástí Pimps.
Myslím si, že okrádat lidi někdy se na to podíváme, až bude pokračování kauzy s Charlie Šrámkem, tak se podíváme na další video. Jestli nevíte, kdo je to Charlie Šrámek a co je to Betfin, tak až ta kauza bude nějak pokračovat, tak já se na to budu opět dívat. Abych to jakoby trošku shrnul, je to prostě kryptokasíno, mají svůj vlastně nějaký token nebo kryptoměnu, oni tomu říkají technologie, píčuje technologie, Bitcoin je technologie, vole, ne nějaký váš random token napojený na online kasíno. Nic takového není technologie. A tak no, jakoby prostě je to trošku už natáhlej příběh. Myslím si, že Charlie Šrámek k tomu nedával další vyjádření na to, po tom prvním, co udělal, absolutně nesmyslný. A myslím si, že tam nic nebylo, no. Myslím si, že už se nevyjadřoval dál, protože on ani k tomu nemá co říct, jakoby na ty argumenty, co proti němu padají od všech reakčních kanálů, od 1000 koruny, který to zkoumá nejvíc a věnuje se tomu nejdýl, a od všech ostatních, od investičních kanálů, to nemá jakoby, na to nemá žádný argument. Už to dumplo, by the way. Jo, já jsem na to ještě nekoukal. Pak se podívám se po tomhle videu na to, jsem zvědavej. Se u toho kultovním hororovým filmem Kruh. Na pomoci přibral Karlovu přítelkyni a mámu. Po 2. hodině raní Albí zavolal Charlieho mámě, ať je pustí nahoru. Přítelkyně se schovala ve skříni a show mohla začít. Prank odstartoval právě Albí, který Karlovi zavolal. Následně na dálku zapnuli televizi v Charlieho pokoji se scénkou právě ze zmíněného hororu. No jistě. Vážně jsi si začal jamovat na iPhone call zvučku. A co jako? Je to banger, máš s tím nějaký problém? Však je to dobré. Pak už jen zbývalo, aby vylezlo strašidlo schované ve skříni. Máme. Zlato. Charlie odpadnul a po probuzení se rozbrečel. Pomsta se vydařila až moc. Za to Danny a Andy Stevie Twix se dostali do jako pěkně se tam zlomil, no, do toho polštáře. Takhle bych strachy zase asi neumřel, ale naprosto chápu reakci. Tak, TV Twix, co tak mohli provést? Co vykradli 10 let zpátky? Pověz mi o tom. Problému se zákonem. Hodili na sebe policejní uniformy a promenádovali se na... Tak, jakoby čekal jsem jakoukoliv stupidní píčovinu. Tohle jsem ale fakt nečekal. Teď mě překvapili. Václavském náměstí v Praze a vyváděli hlouposti. Fotili se s kolem jdoucími. Danny dokonce pomáhal zametat chodník. Andy se dokonce zdřímnul i vedle pána na lavičce. Pověděl mu, že jeho směna pěkně zmohla. No a co se nestalo? Můžu si to vzít jenom myslím. Danny, pojď, si taky vyjdeš. TV Twix toho za svoje působení na YouTube však vyvedli daleko víc. Pokud chcete vidět jejich veškeré průšvihy, klikněte na toto video a vidíme se tam. Tak, to jakoby, to poslední ani nemá smysl komentovat, vole, TV Twix nedělají nic jiného, než jenom píčoviny. Takže to vlastně, co k tomu jako mám vůbec říct? Mě úplně odzbrojili tím, že je napadla taková píčovina. Na druhou stranu, oni dělají jenom píčoviny, takže nevím, jak můžu být překvapený. Nechápu, reálně nechápu. To je konec tohohle videa, vůbec nekomentuju, vůbec nic. Ravioli, what's in the pocket only? It's just a prank, bro. It's just a prank.